V tomto okamžiku byl dnešní první dostih cena EBF rovina třetí kategorie na 1800 metrů dostartován. Klizna číslo 13 Proud Soul nevstoupila do boxu, dostihu nestartuje. Do čela dostihu, tedy 12členného, se po startu posouvá Eduarda Filipa pod Petrem Foretem. Na druhé pozici začíná dostih Kaleomi a zvnějšku je tam už ale Jonela, to znamená obě favoritky vpředu, na třetí pozici za nimi tedy Kaleomi a čtvrtá následuje Caravel Ardente, dále pak pátý vybíhá na protilehlou rovinu Archibald, na šesté pozici za ním je to Gaida, vedle něj Brilliant Colors, ve středu pole za Brilliant Colors jeho stájová kolegyně Miss O'Shea, v zadní části pole za Miss O'Shea pak následují ještě First Nonantens, debutant Šosaná, poslední Kersi, respektive za Kersi ještě se ztrátou Night Express, která vyběhla z boxu zhruba s 8 délkami odstupu. Aktéři už na protilehlé rovině a v čele je to jedna z favoritek dostihu, zástupkyně dostihové stáje Pegase Eduarda Filipa pod Petrem Furetem, a na druhé pozici sleduje druhá ze spolufavoritek Jonela ze stáje Jana Fialová s žokejem Tomášem Lukáškem. Na třetí příčce se drží vedoucích dvou klisen Kaleomia, účastnice Dalova Memoriálu před 3 týdny. Za Kaleomijou pak o 4 délky zpátky na čtvrté pozici cválá Caravel Ardente, za ní pátý Archibald, na šesté pozici je to Brilliant Colors, sedmá následuje Miss O'Shea, na osmé pozici pak za ní je to Gaida, za ním na deváté pozici Shosana a vzadu pole Kersis, First Nonantens a pole uzavírající s velkou ztrátou Night Express. Vedoucí koně točí do cílové roviny, v čele dostihu je to stále Eduarda Filipa před Jonelou, na třetí pozici Kaleomia, čtvrtá zvnějšku Caravel Ardente, kdo tam přijde z další fáze dostihu. Z dalších pozic je tam útok zvnějšku Brilliant Colorse. V této chvíli se ale Jonela dostává před dosud vedoucí Eduardu Filipu. Posledních 100 metrů do cíle Jonela ze stáje Jana Fialová s žokejem Tomášem Lukáškem. Eduarda Filipa se ale nevzdává, snaží se vzdorovat, ale bude to zase Jonela. Jonela první, Eduarda Filipa druhá, třetí s odstupem Kaleomia, čtvrtý koncovkou Brilliant Colors a na pátém místě proběhla cílem Caravel Ardente. Viděli jsme úvodní dostih dnešního programu cenu EBF, kterou zatím neoficiálně proměnila ve vítězství klisna číslo 11 Jonela ze stáje Jana Fialová s žokejem Tomášem Lukáškem. Ještě jednou zopakuji, že 13 Proud Soul v dostihu nestartovala. Na tuto klisnu je pohlíženo jako na klisnu, která se nezúčastnila dostihu a případně na ní uzavřené sázky se budou vracet. No a vy z tribun vůbec nemusíte odcházet, protože teď nás čeká závěrečné vystoupení Mosteckých mlátiček. Už se tam připravují, ještě předtím, než budeme dekorovat ten dnešní první dostih a poté také odstartuje první oddělení Pony, Legie a Kras z Bezpečnostní agentury.